Mimochodem, všímáte si, jak se z mladých rebelů postupně stávají rebelové střední generace? V podstatě začátky té kapely jsou, to vím úplně přesně, to bylo 11. srpna 1984, jsme měli první koncert. To bylo tenkrát velký Meziříčí a byli jsme z toho úplně vystihovaný, protože tam hrál tenkrát, já nevím, takových 12 kapel, které pro mě v té době byly už prostě jako jména, jo, třeba Vysací zámek a takovýhle věci prostě, takže jsme tam měli úplně vystresovaný prostě, co tam vlastně budeme předvádět. Začátky kapely, no, to bylo to samozřejmě hodně pirátský, protože zaprvé jsme teda neměli na co hrát, že jo. Měli jsme kytary jako z bazaru za, já nevím, za 800 korun nějaký, bubny, o těch ani nemluvím, aparáty jsme byli buď nějaký starý rádia rozbitý, že jo, nebo prostě se pak potom se podařilo sehnat nějakou jakoby maršálskou bednu a to s tím neměl vůbec nic společného. A třeba jsme zkoušeli tady v tom pokoji. Tady u nás prostě půl roku normálně byla zkušebna v podstatě třikrát, čtyřikrát do týdne k velký nelibosti teda našich sousedů, kteří to těžce nesli, pak jsme teda s tím museli přestat. Ale v podstatě ty problémy se zkušebnou, ty nás provázejí do dneška. Nyní, dámy a pánové, rozeznáte, a nejen podle hlasu, skupinu Plexis. Jenom sebe milujou, jsou mě hrozně protivný, život prostě nežijou. Proč mám se s někým rvát, když stačí akorát se smát? Zapomenul na páry, nejste, co je páry, zastavit káry a jít dál. To bylo vlastně zakázaný, to bylo za komunistů, tak to bylo přesně to, co na nás tam strašně bavilo. Jako to bylo přesně takový prostě, pro nás to bylo tenkrát v té době prostě strašně vzrušující, jako dělat něco vlastně, co jiný nedělá a trošku prostě se nějak vymykat té společnosti. A teď se to trošičku vytrácí, jako tenhle ten feeling tam v podstatě zmizel. Tenkrát, když byl koncert, jako nejenom jako punkový, ale vůbec prostě Big Beatový koncert, tak to bylo fakt prostě jednou za měsíc prostě hrála Jasná páka na Chmelnici. Nebo někde v nějaký hospodě za Prahou, prostě když měla nějaká mánička narozeniny, tak byla jako nějaká underground party. Ale se třikrát do roka byl parník, ale prostě tenkrát, vlastně když něco bylo, tak šli všichni. Jo, takže ty koncerty, opravdu tam byla atmosféra, která už se prostě dneska zažít nedá. Já se třeba do toho nesmírně vážím do teďka, protože můžu dělat spoustu věcí, které fakt nebyly možné nikdy tenkrát. Jako, myslím, že, jako, že třeba hrajem profesionálně, že si může mít koupit, já nevím, třeba dobrou kytaru, že může si dělat, co chce, jako v podstatě. A myslím, že třeba mladí lidé, který z toho fakt neváží, co je. A prostě pro mě je otázka svobody jako prostě otázka číslo jedna, protože já bych zešíl, jako kdybych musel dělat něco, co nechci. V 86. roce mi přišel najednou povolávák a tři dny na to už jsem musel nastoupit na vojnu, protože jsem byl jako náhradník. Takže to jsem vůbec, vlastně si nestačíš ani nic vyřídit. A seš tam. A to já jsem teda dnes velice prostě strašně těžce, protože najednou, přesně jak jsem mluvil o té svobodě, tak najednou to bylo všechno prostě v prdeli. Všechno bylo pryč. A vlastně jsem tam vydržel 9 měsíců. Což byl asi jeden z nejhorších zážitků teda mýho života, těch 9 měsíců. Pak jsem to prostě nevydejchal, když jsem měl první dovolenou, tak jsem si dal tady v tom pokoji mejdánek asi s 30 lidma, který končil tím, že jsem se dal jumping tady z toho okna a skončil jsem teda na několik měsíců v nemocnici a... Ale pustili mě z vojny. Jsou starý fory, hrát si dál, kolem se nedívat. Strašně starý fory, žít tak král, nudou se uzývat. Tak už mi prosím tě dej, čekat mě nenechej. Dlouho si
si připadám sám, pořád se po tobě ptám. No, tak se jsi stal, víš co, to byla prostě parta, která mě samozřejmě ovlivnila úplně od začátku a myslím, že jenom mě, ale prostě celý ten světový punk. A když potom vlastně jsem se dověděl, že je vlastně budu moct vidět na vlastní oči, tak to bylo pro mě jako asi jako třeba, kdybych pro někoho staršího, kdybych šel na Beatles. A pak se stala prostě úplně neuvěřitelná věc, že prostě nějak jsem se dostal k ním do šatny. Mohl jsem se s ním vlastně osobně potkat a Steve'a Jonesa jsme pozvali sem do Tazu, který normálně přišel, takže jsme se i spolu zapařili. A no tak jaký to byl první zážitek. To je jeden z největších v životě, no jasně. Já si připouštím, že mě ovlivnili mě hodně a ovlivňují mě doteďka, prostě jestli a na to teďko někdo nadává, prostě jako, že to je špatný, to neměli dělat, já si to nemyslím, to vůbec není pravda. Já jsem šťastný, že to udělal, já jsem mohl vidět. Bylo to pro mě strašně důležitý. Chystáme v nejbližší době, v podstatě úplně nejvíce teďko soustředíme na koncert 18. července z NoFX. Prostě jako dobrá americká punková parta. A už jsme i pár věcí se nám podařilo v téhle sestavě, třeba koncert před Exploited, UK Subs, Prodigy, Ten Football. Snad něco bychom mohli zkusit z Valtary, předně abych si chtěl taky zahrát, už jsme o tom nějak mluvili. Tak jako máme vymyšleno hodně věcí, které chceme dělat a chceme je dotáhnout prostě. Tak to je, že nás potkali samozřejmě a ten tom období prostě okolo začátku vlastně, jak se říkalo, té revoluce, tak jsme si přičichli prostě těm chemickým sračkám a rozbil to vlastně tu kapelu, tenkrát tu sestavu prostě, co jsme natočili tu první desku, tak jsme se museli rozejít přesně kvůli tomuhle. A je to tak, jakože hulíme, prostě hodně hulíme teďko a chodíme na party a hulit prostě budem. S tím se rád dělat. Můžu vám to tisíckrát zakázat, ale hulit se bude. Myslím, že tohle z toho otázku okolo to teď mám definitivně vyřešenou a neměním se vůbec k tomu vracet, ani prostě nad tím přemýšlet, prostě to bylo a zapomněl jsem na to, už to není. To je velká neinformovanost o tom vlastně, co o jaký problém přesně jde, jo, a třeba, že dvě třetiny lidí prostě naší země si myslí, že tráva je tvrdá druhá škodlivá, tak to je prostě trošku úlet, jako prostě já si myslím, že je prostě daleko agresivnější a zlejší dělá alkohol, prostě krev, než hulení. První krok, který se vlastně musí udělat, jako rozdělit, co je vlastně měkká droga, co není měkká droga a podle toho se může postupovat dál. Nevím, že ten zákon se jmenuje 187, vím, co obnáší, pokud se to schválí, tak začne být situace fakt docela kritická, protože podle mě jako za prvé se všechny drogy, co jsou tady, zdraží o 100%. Takže ty lidi, jako prostě, který na tom jsou, ne, že jako s tím přestanou, ale opravdu na to nebudou mít peníze, zvýší se kriminalita přibližně o 100%. A budou lidi zalezlí doma a nebude to prostě dobrý, povede to spíš k horšímu než k lepšímu. Tragédiím to povede k lidským. Výrazivu na tom budou furt stejně, akorát, že to budou všechno prodávat dráž a prodávat nepřestanou. To bude celý výsledek akce. Je to problém přesně, jak říkám, nevyřešitelný, prostě lidi to nepřestanou dělat a já myslím, že by opravdu prostě pomohlo najít na ten holandský model, jako v podstatě legalizovat měkký drogy a hlavně rozlišit, co je měkká droga, co je tvrdá droga. To myslím, že tam je jedna z cest, jako která samozřejmě nepovede k tomu, že prostě se přestanou brát tvrdý drogy, ale určitě nebude taková kriminalita, který se právě jako orgány tak bojí. Mladým lidem co vzkázat, to je těžké, jako jim něco vzkazovat, to si každý, protože když někdo mladý, tak si samozřejmě ten názor na věc tvoří sám, jako, že to je vlastně přirozenost. Ale jako, ať jsou v pohodě prostě a trošku přemýšlejí, když se jdou někam zvolit, jestli je to dobrý, jako zbytečně neulítávat. Docela by mě zajímalo, proč se pro ty lidi, kteří okukujou, používá to hnusný německý šmírák. Přitom máme krásný český výraz voyeur. Ale